Hi, my name is Tony Stark. Welcome to the George Reviews. Vítáš fanoušky Transformers, hlavně seriálu Transformers Prime, protože ty máme po delší době recenzi na další postavičku. Tentokrát je to Autobot Deluxe verze, nebo Deluxe, chcete-li. A jedná se o Autobota Ratcheta. Prakticky jediná figurka Ratcheta, která zatím z Transformers Prime vyšla. A je to, dle mého názoru, velice povedená figurka, jak v robotím, tak ve vehicle módu. Zde tady můžete vidět vehicle mod, je to tedy Robot in Disguise série. Jak vidíte, bílá barva a tady taková červená cihlová. Modré okna. A tady samozřejmě předek, který je stříbrný, tento nárazník. Jinak Ratchet se prodává ještě s jeho dvěma noži. Ty jsou z jakési gumy, aby se nezlomily, a jsou stříbrné a jdou mu dát vlastně sem dopředu, když ho máte ve vozidle. Samozřejmě vypadá to hodně blbě. Lepší je, když ty nože mu dáte v jeho robotním módu. Nicméně takhle může někoho nabodnout nebo někoho narazit. Ale taky to se dá použít jako zbraň. Ale vypadá to hodně divně. Taky mu nože můžete dát třeba sem nahoru. Teď to pro něj bude vypadat, jako kdyby měl nějaký radar nebo anténu. Každopádně doporučuji, pokud budete mít ve vehicle módu, se nožů vyvarovat a vůbec nikam necpat. Takhle vypadá nejlíp. Nyní už se můžeme podívat na transformaci, která je taková, řekl bych, hodně přirozená. Nic tam není takové, neříkám, že je jednoduchá, ale je taková jakoby, nic se tam nikde nedře, všechno je úplně krásně. U ničeho nemusíte tak dlouho bádat. Pokud jste, jak bych to řekl, dlouholetý sběratelé Transformers, tak by vám neměla tato transformace dělat sebemenší problémy. Jak jste si mohli všimnout, tak sanitka je opravdu hodně dobře provedená. Jak víte, tak jsou tady různé části, kde můžete vidět, jak jsou některé díly na sebe naskládané. Je to prostě krásně opevněný, nikde nekouká žádný kus robota. To se designérům velice dobře povedlo. A začínáme tak, že vlastně tyto části uvolníme. Tyto části po stranách. A vlastně tyto části nadzvedneme. To jsou ruce, které jsou tady schované. Tady těma patřičkama jsou přichycené ke dveřím a ty musíme uvolnit takto tak. Tady tu část dáme dozadu. Tím se nám aktivuje automatické vyskakování hlavy, jak jste si mohli všimnout, tak tady hned vyskočila Ratchetova hlava, která je normálně teď zacvaklá. Když vlastně tuto část posunete, tak to hlavu vyhodí ven. Tato část přijde takto složit na záda. Rozplíme nohy. Chodidla. Uvolníme. Tak. A měli by se přetočit. Takto.
To samé na druhé noze. Přetočíme takto chodidlo. A tato část přijde dozadu. Tak. U těch chodidel tady vlastně vidíte, že tyto části jsou pohyblivé. Tím vlastně uděláte zadní část nohou u rečeta, která mu dodává vlastně stabilitu. Tak. Co se týče rukou, tak u těch už je to prakticky pouze minoritní. Tady mu vlastně uvolníte dlaně, tuto část takhle ohnete, tady ji zacvaknete, to samé na druhé straně. A autobotí doktor je prakticky transformován. A vypadá opravdu úžasně. Jakkoliv můžou být Robot in Disguise v některých figurkách celkem nepovedení, tak Ratchet je opravdu výjimkou. Je na se obezvanou figurku. A můžeme se na ně podívat detailně. Co se týče detailů, tak Ratchet je opravdu povedený na jedničku. Jak vidíte, tak má vlastně průsvitnou zadní část hlavy, jako většina Transformerů, takže když ho postavíte proti světlu, tak mu krásně modře svítí oči. Můžete vidět tady bílou a červenou barvu, tady modrou a tady nějakou stříbrnou, tahle je lesklá stříbrná, to je tady velice málo, většinou je tady tahle matná nelesklá, která vypadá spíš jak šedá. Černé ruce, ty máte nohy. Co se týče pohyblivosti, tak Ratchet má částečně otočenou hlavu, nemůže ji otáčet o 360 stupňů kvůli límci. Dále má klouby tady v ramenech. S těm může hýbat částečně dozadu. To je další kloub. Částečně otočný. V lokti je další kloub a dlaně je pohyblivá pouze nahoru a dolů. Ratchet je ovšem také otočný v pase. Částečně nejde s ním otáčet o 360 stupňů. Nohy má tady na ball jointech, takže ty jsou pohyblivé do všech stran. Má dvojitý kloub v koleni. A samozřejmě noha se dá hýbat takhle, to je taky součást transformace a má nastavitelné chodidlo, to jste si při transformaci taky mohli všimnout. Takže to je pohyblivost Ratcheta. Samozřejmě, jak jsme již viděli u vehicle módu, tak Ratchet může mít dva nože, které ve filmu vlastně měl místo rukou, takže i když mu je můžete dát takhle do ruky jako zbraň, tak podle seriálu, abyste to měli přesné, byste mu ty ruce museli takhle ohnout, aby mu nebyla vidět dlaň a potom tady takhle zasunout nože. Takhle potom bude vypadat Ratchet přesně jako v seriálu, kdy měl místo dlaní vlastně tyto skalpely. Tak a teď je tady doktor připravený na pitvu. Figurka Ratcheta by rozhodně neměla chybět žádnému fanouškovi Transformers Prime, už jen kvůli tomu, že je vlastně jeden z hlavních charakterů a hlavně taky opravdu
pověděná figurka. Mé hodnocení je 5 z 5, nemám mu opravdu nic co vytknout, jsem s ním náramně spokojený, co se týče do podobnosti, je opravdu hodně přesný se svojí seriálovou předlohou. Robomot je hodně pěkný sám o sobě a to samý Vehicle Mod. Ten je opravdu hodně povedený, nekoukám žádné robotí části, jak jsem ji říkal. Dostane k němu navíc tyto dva nože, které používal i v seriálu. A jak jsem již říkal, nemám co vytknout. Opravdu vřele doporučuji. Možná jediné, co bych mu vytknul, by byla jeho velikost, protože myslím, že v seriálu byl o něco větší, ale to už zacházíme do detailů, protože jak víme, tak figurky Transformers nikdy nemůžete srovnávat velikostně, protože jsou rozdělený vlastně na třídy jako Deluxe, Voyager, Leader a tak dále. Nicméně dle mého názoru by si Ratchet zasloužil klidně i svoji Voyager verzi. Stejně jako má Bulkhead. To by bylo ode mě všechno a já se vás těším někdy u dalších recenzí na Transformers.